Vítáme vás u 108. Fight Clubu, podcastu, ve kterém řešíme takové ty věci, jako jsou počítačové hry, svět a lidé kolem nich, a někteří z těch lidí tady sedí. Je to Lukáš Grigár. Čau. Já bych to vlastně měl představovat jako podle hierarchie, že jo? Takže nejdřív Petr Poláček. Čau, já nejsem člověk. No, neumím mluvit. A potom Adam Homola. Ahoj. Náš úžasný gamesácký novinkář, který konečně zase jednou dorazil do podcastu. Po druhý už, co? Je to po třetí? Po druhé? Po třetí. Pan Adam je v podcastu. A těšil se? Určitě. Pan Adam asi rád. Jak moc se těšil, jako rozumíš, ty krátký odpovědi? Tak moc, že jsem si to v práci vyhandloval, abych mohl o 3/4 hodiny odejít dřív, takže no, tak doufám, že šéfovi to nevadilo moc. Aha, tak doufáme taky, že tvůj šéf se teď dívá, aby ocenil, jak seš teda krásně tady vidět na tom záběru. Doufám, poslední, že kdo tady je Lukáš Grigár. No, já už jsem říkal čau. Ale... No, ale tak to řekni ještě jednou. Čau. Že? Tak a ještě jsem tady já, Pavel Dobrovský, budu vás s tím podcastem Fight Clubem provázet. A ještě předtím, než se vrhneme na servis, tak si tady řekneme, o čem se budeme bavit. Budeme se bavit o cenách VGA a co jsme si z nich vzali nebo nevzali. Teda jako ne fyzicky. Budeme se bavit o výsledcích průzkumu evropských hráčů, o oznámení Space Hulka a o přesunu práv ke hře Stalker. A nakonec doporučím nějaké dárky pod strom, herní dárky pod strom. Petře, teď nadchází taková ta horká chvilka, ve které ty jako šéfredaktor řekneš: a na Games pro vás chystáme? A pak se vždycky zaseknu a je to... Prdeli. Můžu ti trošku napovídat? Napovídej, já myslím, že to bude lepší. A když tak budu kejvat, jakože to je pravda, no. No a počkej, musíš i mluvit. Dobře, někteří z těch lidí z toho poslouchají v té MP3, je to zvláštní. Jo, dobře. Takže GDS. GDS, máme z GDS, což je Game Developer Session, je to takový setkání českých vývojářů, proběhlo o víkendu, bylo to super letos. Myslím, že to by se taky líbilo, ne, docela, Pavle? Či neházej to na mě, jako teď mluvíš. Ne, já jenom, jako... jenom řekni ano, ne. Já jsem jenom moderátor. Ano, pane. Dobře, tak výborně. My jsme byli s klukama dohodnutí, respektive takhle, my jsme zaplatili polovinu nákladu na natáčení... Na organizaci celého GDS. Ne, na natáčení přednášek. Zaplatili jsme teda z donatů z vašich. Protože, ne, jakoby to říkám schválně, protože jinak by ty videa nebyly z GDS. Přesně, a ty, myslím, a teď že to je, víte, kam jdou vaše daně. Myslím, že to je jako... No to použiju docela dobře. A, takže jsme pořizovali záznamy z drtivé většiny přednášek, z těch nejzajímavějších 100%, a začneme postupně, až se zpracujou, se stříhají a tak dál, házet samozřejmě na Games, a začneme tou asi nejatraktivnější přednáškou, kterou měl Roman Zavada z Warhorse, kde byla taková ta hezká ukázka z editoru té chystané hry jejich, toho RPGčka, kde uvidíte nástřel grafiky, na kterou Warhorsáci cílejí. Trošku lepší kvalitě, než bylo takovýto videjko natočený na tablet, který se pohyboval... Breaking news. No. Který se pohyboval všude po internetu, takže to... Do konce týdne bychom chtěli vyhodit aspoň tady tohle, aspoň jedno, a pak postupně uvidíme, jak to půjde rychle, protože moje toho docela dost a tak dále. Ale přednášky vydáme v podstatě skoro všechny, co tam byly. Dále, Petře, hry roku. Hry roku. Už jsme dneska s Martinem začali předvýběr na vyhlášení těch našich her roku a v různých kategoriích a absolutní hry roku. Takže já to dneska ještě doklepnu, pak to tady budeme konzultovat s kmenovými členy redakce a budeme to zveřejňovat někdy během svátků nebo kolem svátků. Kmenovými, víš, jsem si představil ten skok, ten tanec kolem ohně a u Gauča. Já jsem si představil novináře Kmentu. Nebo? Turnaje Far Cry 3. Turnaje Far Cry 3, to je jenom takový, jakoby... Jak to hezky funguje. To je jenom takový, jako zatím předoznámení, že asi někdy během svátků, zkusím, nebo jo. Během příštího týdne to upřesníme, ale budou nějaký redakční turnaje. Ne redakční, vždycky tam bude jeden redaktor, nebo dva, a... Budou to turné pro vás, pro hráče, takže budete moci někomu z nás pravděpodobně rozkopat prdel ve Far Cry 3 multiplayeru. Je to tvoje, Lukáši? Jdi do něj. Tvůj PIN kód ke kartě. Vám pochopil, že na něj líčí. Ach jo, nezabral. Kávu. A nebo tak. No. Já bych tady ještě využil tohoto kanálu, toho Fight Clubu jsem chtěl říct. Toho kanály, ty vole. Toho kanála. Protože
já nevím, jestli jsme o tom už mluvili, ale chystáme na konec ledna další prestart a Games je mediálním partnerem. Tak já bych tady teď, nebudu říkat nic detailního, je to k dohledání na nějakých těch Facebookích, ale rád bych tady tu chviličku využil k tomu, jestli byste chtěli někdo, co se nás díváte nebo co nás posloucháte, se zúčastnit pohřebního průvodu z rakví, tak... Co můžete nechat zabít od nás? Tak se bude taková veselá taškařice související s prestartem odehrávat v pátek kolem poledního, těsně popoledním na Divoké Šárce. Kdybyste se toho chtěli zúčastnit, kdybyste chtěli znát detaily, tak mi asi hoďte mailíka na luke@tiskali.cz nebo games.cz nebo jaký jsou ty maily, to nevím teď vlastně přesně. Petře, jak to je? Já nevím, člověče. Abych ti pravdu řekl. To je první challenge, musíte najít ten správný e-mail. A jenom bych teda možná... Ne, napíšem to do bleskovky. Po podcastu to bude v bleskovce, okay. Na Games to najdete a bude tam samozřejmě kontakt na Pavla, protože si ho najdem, protože si ho nikdo z nás nepamatuje. Jenom Pavle, to telefonní číslo, víš. Jo, a jenom ještě Pavle pro lidi, kteří nejsou jsou třeba mimo pražský a chtěli přijet, tak Divoká Šárka, prosím vás, to je, jak ona se jmenuje, Urychová, že jo, no. To je to ona, že jo. No, to z Gamepage, to si budete pamatovat. Každopádně bude to hezký, jestli se nám to podaří nějak takhle přes Games zorganizovat. Myslím, že se všichni budeme bavit, kdo tam budeme. Já tady v servisním okýnku mám třeba jako ještě od Lukáše napsaná témata. Například, Petr vaří, co dům dál, nová rubrika. A dobrý to bylo. Poláčková Julka poslední dobou zlobí. To jsem tam viděl, to jsem se lekl, co to bude za téma. Proč Homola nezůstal v X-komu? Cože? To jsem nepochopil. Vole, to už to jo, ale to je pravda, no. To víš, že je tě plný X-kom. Jo, ano, já jsem poslouchal nějaký zahraniční podcast a tam pořád Overwatch, co to tam je v tom X-komu? Oni ví, že poslouchám. Co to je v tom X-komu? A pak jsem to dohledal a zjistil jsem, že to tam je nějaká ta jako pozice, kdy něco vidíš nějak z výšky nebo něco, no, nevím přesně teda, jo. Což je hezká metafora na to, co ty děláš, jak ty sleduješ ty novinky hry. Dále, to z výšky. Je pravda, že bude příštím hostem JD, kdo z vás to tam napsal, chlapci? Já ne. Mýval smutně sedí za oknem. To napsal Golda. Poděkování cateringu Orange, takže to by bylo všechno asi ze servisního okénka. Ještě tam bylo napsaný, že můj pes zlobí. Ale to je ten pes, který tady štěká, vy to neslyšíte, a my tady slyšíme štěkání psa. Že jsme Julku zamkli na záchod. Je to hrozný, mučíme zvířata a zatímco poběží první ukázka k prvnímu novinkovému tématu, tak my se tady teda pobavíme, co s tím psem uděláme. The most beloved fantasy story of all time is now a fully animated video game. It is the tale of a small hobbit and the great wizard who appeared to him one day. All right, dude, check it out. Go like that way, and then up this one mountain, and then kill all the hippies you come across. Kill hippies? No, I'm searching for a dragon's treasure. I'm the wizard, you're the dwarf, and you will respect my authority! I am no dwarf, and that staff gives you no authority! Yes, it does. Look right here. See? Look closer. Respect! Authority! Humans, elves, and half-Jews everywhere! Welcome to the 10th anniversary of the VGA Awards! Let there be light! Let there be music! Your host for the evening, that bald guy from The Matrix, Samuel Leroy Jackson! Video Game Awards VGAčka, to je taková zajímavá věc, která se děje každý rok, já jsem její účel, vlastně jako účel těch cen moc nepochopil, akorát jsem pochopil, že se tam vždycky představují hry očekávané nejnovějšími trailery a to je pro mě vlastně to nejdůležitější. Teď proběhly VGAčka nedávno celkem na Gamesech, o tom Petr velmi důsledně, byť bylo 5 ráno, informoval, nahazoval tam trailery z těch her, které tam byly ukázány. Já bych se vás, pánové, zeptal, co jste si z těch jakoby odhalených novinek nebo z těch jako nových zajímavých věcí odnesli? Co vás tam třeba překvapilo nebo co vás tam rozesmutnilo? Můžu první, protože byl stručný. Jo. Mě na tom nejvíc překvapilo, že tohle bylo snad první jakoby vyhlášení nějakých cen, takovýhlech
relativně mainstreamových, nebo ne, tohle je to jako totální mainstream, že jo, ale prostě vždycky mě ty vyhlášení jenom rozčílej, nebo si říkám, proč zase vyhrála tady tato blbost, nebo proč tato věc dostala přednost před támhletou, ne, že bych těm cenám přikládal nějaký hluboký význam, ale prostě vždycky mě to tak jako zamrzelo. A teď snad poprvé za tu dobu, co sleduju, co umím číst zprávy o vyhlášení z nějakých herních cen, tak jsem si procházel jednu tu kategorii za druhou a říkal jsem si, jo, fakt, že mi přišli, trefili úplně přesně podle teda mýho samozřejmě nějakého vkusu nebo mýho pohledu na svět, že fakt jako letos, nevím, jestli to bylo, i mi to přišlo nějak výrazně odvážnější, je prostě tam byly to, že vyhrálo třeba Walking Dead. Právě a porazilo to jako na celý čáře Adventura, porazila prostě na celý čáře takový ty vysokorozpočtový hlasitý hry. To je jako, to je fajn, takže já mám radost z toho vyhlášení, teda myslím z těch výsledků. Hele, já navážu rovnou na Lukáše. Podívalo se na tím spousta lidí a mě to dává perfektní smysl, protože ona bohužel nevyhrála ani tak hra jako hype kolem toho seriálu. To je bohužel. Jo, ta hra je sama o sobě fakt. Má pravdu. Ta hra je sama o sobě je dobrá. Pavel jí hrál, Martin jí hrál, taky si ji pochvaluje, jako že fakt dobrá, všechno OK, až na nějaký teda technický nedostatky, ale tohle prostě, jo, třeba jako za Telltale, tam ti chlápci byli ukázaní jednou, zatímco herci z toho seriálu tam byli, prostě mluvili tam pořád, jo. To je smutný. Takže na jednu stranu je fajn, že je super, že to vyhrála takováhle. Ale ty další kategorie, chci, prostě Journey měla úspěch, jakože vyhrávali určitě fakt hry, který bych nečekal, že se proderou v takovýhle určitě soutěži někam. Jinak jako v zásadě s Lukášem souhlasím a myslím, že můžu tady rovnou říct, že Journey bude horký favorit na něco i v našich cenách, že jo. Třeba zklamání roku. Třeba zklamání roku, prostě tak. Ale jinak jako, já ty ceny poprvé řečeno moc neřešil, protože oni... Právě, já jsem se vlastně ani nechtěl bavit o těch cenách tady v tomhle bloku, protože mi přijde fakt zajímavější, co se nám ukázalo za trailery k těm tam očekávaným hrám. Jak vypadaly, že tam byly některé představené hry, o kterých jsme doteďka nevěděli, proč ona ta akce slouží i k představování nových titulů. A na to spíš směřovala ta otázka, jako co vás třeba jako nejvíc zaujalo? Mě třeba, jako jestli nejvíc mě zaujal trailer Last of Us, který vypadal fakt pěkně a jinak mě nezaujalo nic. Adame, jestli můžu dodat ještě jenom, protože samozřejmě... Můžeš to zkusit. Největší jakoby pecka byl Phantom Pain, což bylo... Ještě ne. Ano, budeme o tom mluvit, já jenom k tomu dodám, že jako... Ať už je zatím jakákoliv historie, tak samotný ten trailer byl úplně obyč a vůbec jako mě úroveň těch trailerů přišla taková jako... Dobrý nuda. Všechno takové adekvátní, že jo? Nic jako nevyčnívalo moc. Nic. Minulý rok jo, minulý rok prostě... Co tam byl tam Tomb Raider třeba, jo, a jako bylo to prostě živější, zajímavější, letos to bylo takový prostě... A nebyl tam T-bagging. Ten Tomb Raider tam byl i letos, že jo? Ale ten byl jako moc pěkný ten trailer, ale už to tlačili hodně, to samé výbuchy, že jo, sama akce, už jako pěkná hudba, všechno, ale to samé třeba Gears of War, jo, Judgment. Tam to tak nějak očekáváš, než to bude. Ne, no jo, ale taky jako, že to moc jako nenadchlo, nebo je to takové standardní Gears of War, jo, to jako vypadalo, ono to asi ani nemá být jako nic jiného, že jo, si přiznajme, že z toho nějakou intelektuální věc asi nechtějí moc udělat. People Can Fly, ale... Mě osobně třeba trošku zklamal ten Bioshock Infinite, ten trailer, jako jo, o hře se teď jako nebavím, ale to by se líbil, Petře? Ne, Adame, povídej, neho kvasy. Já s tebou zuřivě souhlasím. Jo, aha, já už jsem se lekl. Ne, jako že bych prostě čekal trošku nějaký vymazlenější trailer, než jenom dvěmi nebo kolik to bylo minut docela jako chaotického gameplaye, prostě úplně jako standardní gameplay. Já bych tomu dodal to, že jako jak pak někdo někde vtipně podotkl, uvědomte si sakra, co jsou VGAčka zač, co je to jakoby za událost, že jako to bylo střihnutý pro VGAčka, tak aby to tam vybuchovalo, že tam to jako nejvíc jasně, je ale, vidět. Jasně, ale i přesto mohli si myslím vykouzlit zrovna z Bioshocku trošku zajímavější záběry mohlo z toho Elizabeth a mohlo to prostě vybuchovat lepší, že jo? Jo. No tam ten flow tam mohl být. Ale zase jako uvědomte si, že prostě z té firmy odešli úplně všichni a už je tam jenom ten Ken Levin, on to nestihne všechno. Jako ještě je tam Ferguson, udělat, že jo, ze piku. No tak ten možná, že prostě on to tam chudák lepil sám na poslední chvíli ten trailer. Ale on to vlastně ani nebyl trailer, že jo, to byla jenom souvislá hratelnost, pokud se nepletu, tam nebyly moc nějaké střihy, voiceover nebo něco. Jo, ale většina byla spíš jenom kus hratelnosti prostě, že jo, a ještě taková chaotická, kdy prostě střílíme, všechno to bouchá, tamhle skáče handyman, jako... Asi to bude fajn, ale ten trailer mě teda moc nenadchnul. No vzhledem k tomu, když to posoudíš s těmi minulými trailery nebo ukázkami, že jo, tak tady právě, to je tuplem ještě. Jako byl to takový zmatek, to byl, hele, Pavle. Jako. No, Lukáši, co tebe tam z těch trailerů jako potěšilo? No, na mě se neotáčí, já jsem neviděl ani jeden.
Já dobrá jsem práce, si říkal, tam nic uměleckýho. Já jsem si říkal, že vlastně mě stačí si jenom přečíst, co za hry bylo oznámený, a jestli mě něco zaujalo z těch, co bylo oznámený, tak samozřejmě, a to myslím, že tebe muselo automaticky taky tak Dark Souls 2. Je člověče, velmi se mi líbil trailer na South Park. Jo, ten mi přišel opravdu tak tady. Jako politicky, na to nebylo ono, to byl speciální úvod pro celý VGAčka, a ten mi přišel tak jako úžasně politicky nekorektní, jako když ten pobavil, no. Přesně tak, jako jestli se jim podaří dát dohromady hru, která bude dávat smysl a přitom ní bude jedna ze schopností vypust psa, který ošuká nepřítele. To typický zaspár. To u mě dobrý. Počkej, ten pes to tady štěkal. On už doštěkal teda. Takže když už asi někde... Tak možná režisér zapnul nějaký plný výkon a tak chvíli začne týst krev z toho. Pak tam byly ještě ukázaný ty Dark Souls 2. Takže to jste, k tomu máte nějaký názory. Byl jen render, jakoby. Taky už mě atmosférou trailer k Demon's Souls a Dark Souls chytli víc než tím. Ale bylo to v pohodě, nicméně. Jako ten stojí mimo, že jo. Ten jakoby, byla to oznámená hra, nebo známili to jakoby s ničím, s žádnou ukázkou ze hry, tak to jako vnímám to taky, jo, proběhlo to, k tomu se ještě vrátím k té hře, že jo, jako není to něco, co bych třeba aktuálně řešil, na rozdíl třeba od toho Tomb Raidera, když se k němu ještě vrátím, jako tam, to byl typický VGAčkový trailer, že jo, tam v podstatě ukázali ze hry úplně všechno, byl 3minutový, ale ty seky bylo sek, takže jsem se na to dodíval a teď jsem zase nevěděl vůbec nic, jako, co tam bylo. Trailer, Čuk a Sek jsou kamarádi. Čuk a Sek jsou kamarádi. To je metoda taková. Čuk a Sek. Čupa Čup, zkucí. Sek a Sek. Sek a Sek jsou kamarádi. Já s těma sykavkama mám trošku problémy, sakra. Petře, řekni si konečně sexem a pojďme jako být zase trochu dospělí. Jo, tady. To je pravda. Ty mě chceš uvrtat do spirálky. Pojďme být dospělí tím, že si popovídáme o hře, která možná vzbudila tím trailerem, který byl na VGAčkách, nejvíc kontroverze. A to je trailer na Phantom Pain. Já teď poprosím režii, aby nám ho tam sixasisovala. Please try to relax. There is plenty of time. I need to tell you something. You've been in a coma for quite some time. On your face, soldier, the whole place is coming down.
Ze všech jmenovaných her vzbudila nejvíc pozdvižení hra Phantom Pain, která je taková zvláštní a prý se vyvíjí ve švédském studiu Moby Dick a nebo taky prý ne, za ní, a možná za ní stojí Kojima a možná je to Metal Gear. Sakra, Adame, proč je kolem toho takové halo a co si z toho máme odnést, jak to máme rozumět, jak jsi to rozklíčoval? Právě proto je to halo, že možná to je ten Metal Gear. Ono je kolem toho strašně spekulací a nějakých jako domněnek, protože ti geekové a takhle tam nachází spoustu nějakých jako línek a spojitostí jako s různými předchozími Metal Geary, což já se přiznám, že jsem to moc jako nepoznávám, která postava jak vypadá, až na to, že teda ta hlavní s fousem a s páskou přes oko vypadá jak tuším Big Boss, nebo co to bylo. Ne. A takže to jako, je tam to takhle hrozně moc, ale já jsem se třeba díval, ono jako Moby Dick Studios, že jo, nebo studio, tak jsem se díval do registru švédských firm, nebo jak se tomu říká, nějaký jako rejstřík, a žádná firma prostě Moby Dick Studio neexistuje ve Švédsku, takže to je první věc, která je taková divná. A pak jsem se ještě koukal na tu doménu, to mobydickstudio.se, a její držitel je nějaký, jsi to tady napsal, abych to nepopletl, nějaký Jesper Hultén, Švéd, a pokud jsem teda googloval nějak jako dobře, tak na 95% je to ten Jesper Hultén, který pracuje v marketingové společnosti Avantime, nebo Eventime, nebo jak se to čte, která se zabývá prostě jakoby digitálním marketingem a takhle jako propagací, takže už jenom tohle je takové dost jako podezřelé, plus k tomu ještě ty spekulace, že ta postava jako vypadá takhle, ti mají tohle oblečení, ti mají tam ty zbraně, takže je dost možné, že jako Kojima, on to dělá rád, že už je takhle hraje s lidma a jako naznačuje, takže že z toho nakonec vyleze nějaký ten Metal Gear. No. Což je super, tam jde o to, že to studio nemusí být zaregistrovaný jako Moby Dick, že ono může mít trošku jiný název, si myslím, ale já si myslím, že jako má to něco společného s Konami, určitě to bude hra, nebo je to součást Metal Gearu. Nemyslím si, že to je jenom jakoby marketingový nástroj, protože už to oznámili jako hru a nepředpokládám, že by zašli tak daleko, by řekli, že žádná takováhle hra neexistuje a teda a teda. Mně se třeba jako reálná jeví ta varianta, že by to mohl být nějaký Metal Gear, že? Jako zatím pojmenovaný takhle blbě. Ale třeba pětka, že? Protože Ground Zero není pětka, tohle by mohla být třeba pětka, ale... Ale to jako už o tom opravdu mluvíte, takže věříte tomu, že je tam spojitost mezi tím Kojimou a Metal Gearem a tady touhletou hrou? Jo, což mi přijde hrozně jako zvláštní, protože to nikdo nepotvrdil, spíš se to tak jako vyvracelo, nikdo nic oficiálně neřekl. Já zatím nevěřím, já si to jenom myslím, že to tak je, protože těch vodítek je opravdu hodně. Vodítek, víš. A spíš věřím v tom, že je to teda nějaký úžasný metahumor na druhou, ale že to je reálná hra. Ať už se bude jmenovat jakkoliv, ať už to třeba bude, já nevím, třeba Kojimu začalo štovat Japonsko, chce se přestěhovat do Evropy, zjistit, že Švédsko je fakt pěkný, mně se Švédsko líbí třeba. Takový sociální model funkční, veďka. Tak, no jasně, no. Tak to nestřílí se tam, se střílí v té zemi. No, ale když jsi říkal název, dá se z tohohle názvu něco odvodit, nějaký hint, protože Phantom Pain je, že jo, terminus technicus pro takovou tu bolest, kterou máš třeba v končetině, kterou ti amputovali, že jo. Jo, když tě furt, jo, to je Phantom Lip, což tam tam má, ale jako jestli, když si říkáte nějaký metahumor kojimovský, tak jestli jako... Metal humor, ano. Jestli něco, co chybí, ale stále v tom je něco cítit, stále tak, v tom jako... Kolem té kampaně na Ground Zero bylo jasně řečeno, že jako povstanou dva fantomové, že jo, a tak jeden bude třeba v tom Ground Zero, druhý by mohl být tady v tom, jo, nebo těžko říct, jak on to myslel, protože Kojimovi jako scénáře jsou nesrozumitelný sami o sobě jako ve finální podobě a ještě když se snaží o humor, tak to je prostě pekelný, jo. Hele, mně se jako na tom vlastně líbí na všem, že si nepamatuju, že by nějaký trailer vzbudil takovouhle vlnu diskuzí a debat. Jo. A přitom by stál za starou Belu v podstatě, jo. Jako mě, teda obsahově mě to nic neříká, jo. Je to jakoby... Ten začátek je zajímavý, že jo, jak se tam plazí, ale pak už tam začne být nesrozumitelný zhluk různých odkazů i vizuálních na různé prvky z Metal Gear ságy a jako pak už mě to nebaví a je to strašně dlouhý. Tam je na tom, co je na tom zajímavý, prostě tam to mystérium, který je s tím spojený, který stojí za tím. Jako, to je jediný důvod, proč mě to třeba zajímá, ten samotný trailer. Si myslím, že třeba když to srovnám s Ground Zeroes, jako
Nebe a Dudy, tam to bylo prostě fakt úžasný. Jo. Tady to je takový, tože, vole, prostě chlápek v nemocnici, že jo. Jasně, utíká z nemocnice. Ale víš, Petře, že tvůj čas je pouhopahé prozatím. To je Hana Zagorová, tyjo. Pavle, chvátej, SOS. Ať se mi zítra, čím se dnes, tyjo. Sanitka. Já volám, SOS, SOS, režie, SOS, pust nám tam, milá režie, předělovou znělku pro další blok. Emila. Myslím, že včera nebo předevčírem, kdy to přesně bylo, jsme se dozvěděli o výsledcích evropského průzkumu hráčů, který byl, jak jsem pochopil, nějaký velkolepý, že skutečně sbírala data ve všech evropských zemích. Co z toho vyplynulo, Adame, třeba pro nás, jako pro Čechy, jako jací jsme jako hráči? Tuším, že tam bylo, že jsme hodně aktivní v online hrách, že jo, ale co mě tam tak jako utkvilo v paměti bylo to, že u nás, já teď nevím, jak to tam bylo přesně definované, že u nás je nějaká ta nejmenší povědomost u rodičů o tom hodnotícím systému PEGI, nebo tam o těch jako znacích, což mě teda moc nepřekvapuje, protože když to práce tak... Práce AHP není až tak dokonalá, co se týče. To jsem nechtěl takhle narážet třeba na AHP, ale jakoby, že... U nás je ten častý jako problém, že prostě rodiče koupí jako dítěti, že jo, počítač nebo konzoli a o zbytek se už nestarají, ať si to piráti, ať si to kupuje, ale prostě dělej si, co chceš, že jo. A bylo to tak před 10-15 lety a asi je to tak pořád dost jako dodnes, jo. Já třeba často chodím v jednom obchodním centru kolem jednoho herního obchodu nejmenovaného a tam sice často vídám rodiče, ale ne, nebo nějaké jako starší hráče, ale jako převládají tam prostě děti, jo. A mě stačí si vzpomínat, když jsem dělal já v obchodě a chodili mi tam prostě maminky a divili se, když jsem říkal, no hele, tato hra je od 18, jako aha, a to vadí, to je na vás, jako jo, tak já to stejně koupím, že? Nebo jak... A nebo přišel Haranta, chtěl si to koupit, jako, tak jsem mu říkal, jako když to bylo, a to jenom případ, když to bylo 18, jako ty jiný to, že bych tam řešil jako s někým občankou, jestli ti, už ti bylo 15, jako to. Tak fakt, u nás to není, že jo, zákonem nějak jako dané, u nás je to doporučení, takže teoreticky to můžeš jako prát, komu chceš, no, nebo on si to může koupit. Tak jsem zničil to i dětský život. Petře, ty jsi tu novinku psal, bylo tam něco, prosím tě, přestaň tam psát do toho pohodě, chatu. Pohodě, já dávám pozor a nepíšu do chatu. Tak, teď se vlož. Já to nepsal, psal to Aleš, protože já na to neměl, si vás pletu. Já na to neměl čas, Aleš to slyší a Aleš se podle toho zařídí, ale to nevadí. Tak, Aleši, co tě tam zaujalo? Co mě tam zaujalo? Popravdě řečeno zajímavý byl třeba ten online zrovna. Jo, nejvíc asi, protože jsou v tom zahrnutý teda všechny onlineové herní aktivity, jaký si můžeš představit, jo. Čili jestli někdo tam říkal, že ten průzkum není relevantní, protože to nejsou hardcore hry a PlayStationy jenom, nebo jako regulární onlineovky, tak jako na tomu není de facto co odpovědět, protože to žije v nějaký svojí, jakoby, nějakým svým světě až nějaký svý škatuly, ze který musí vystrčit nos. Online hry jsou prostě samozřejmě i hry na Facebooku, prohlížečích a tak dál. A tak nějak mě ten výsledek sedne k tomu, že třeba my jsme hodně aktivní na Steamu, pokud jde jakoby o nákup a používání Steamu. Když prostě nejsou to teda veřejný čísla, ale vím je prostě od člověka, který je ví, tak třeba v porovnání s Polskem, který má čtyřikrát větší populaci než my, tak třeba nakupujeme víc než Poláci, pokud jde o Steam, jo. A tady ten výsledek z toho průzkumu, který ukazuje, že tím onlinem jako umíme nějak pracovat, mi k tomu docela dobře sedí a jako tak nějak mi to vlévá mi to naději dožil, že jsme moderní národ tady v tomhle, jako, že nejsme třeba jako Angláni, který nenakupujou tolik právě na Steamu a online, ale jsou zvyklí na ty svoje prodejny, že, zatímco my moc ne. Další jako taková jako věc, která se potvrdila, byla, že tady u nás převažují ty PCčkáři, který tvoří polovinu, v podstatě 49% trhu. A jenom, jo? To mě docela překvapilo. A konzolářů je 16%. Bych čekal víc teda. A mobilní, no ty mobily, že jo, ty to jakoby vyvažují, nebo jako jsou úplně na oblibě, těch je 25%, což asi nejde nic však extrémně překvapivýho. A jak tady koukám na ty číslíčka, tak je to dost srovnatelný to,
to PCčko vítězí dost v celé Evropě, no, v těch uvedených zemích. Co to? Nic. Tady probíhá nonverbální komunikace, Petr nevidí totiž na tu poznámku, kterou mu tady režie napsala, víš. Kde? Protože tam máš hodiny. Já tam mám hodiny. Jaký hodiny? Dobrý. Tady komunikujeme, víš, s režií a Petr toho nevidí, já protože tam má hodiny. Já to taky nepřečtu. Já jo, a to nemám brýle. Jste slepý, ne? Čekaj, jaké hodiny? Jo, aha. To je zajímavá informace, děkujeme. Mně se líbí, že režisér velice kreativně našel způsob, jak něco nám sdělit, aniž bychom se museli zdržovat. Aby jsme o tom věděli my. A vůbec jsme tím nezadrželi jako samotný přenos. Možná tak příště pošleme papír jako s nějakým. Vlaštovku už tak. Tyhle ty průzkumy nejsou zase až tak častý. Je to, pokud si pamatuju, první takovýhle jakoby celoevropský průzkum. A to, co nedávno probíhalo, byl akorát výzkum Xboxových hráčů, že jo? A pak ještě nějaký ten AHPčkový výzkum. A ten byl jenom u nás, že jo? Ten byl pro Čechy, no. Někdy minulý rok. A já volám jen houšť takovýmto výzkumům, ať víme, jací jsme hráči, jací jsou hráči lidé kolem nás. Já třeba jenom ještě bych k tomu dodal, pokud... To je hrozně hezký, Petře, že tam pořád čučíš do toho notebooku a ve chvíli, kdy začneš ukončovat to uvědomil, tu novinku, tak mi do toho vlezeš a chceš něco dodat. Velmi rychlá rychlovka. Tak. Jo. Velmi rychlá rychlovka. Pokud jde o Peggy, tak to ignoranství naše je docela vážná, ne, je to docela vážná věc. Já vím, že naprosto překvapivě, pro mě se tam pár kreténů rozčilovalo a že Peggy v článku na Games, že Peggy je naprosto zbytečná věc a tak dále, blablabla. Jenže vy chytráci, uvědomte si, že když nebude Peggy, což je oborová organizace, to znamená, že se o ní starají herní firmy, herní distributoři a tak dál, tak tohle převezme na svá bedra stát. A přijde Jenny a ta bude drsná oproti Peggy. Může to dopadnout třeba tak, jak v Německu, může to dopadnout mnohem hůř, tak jak je to, nebo donedávna nám bylo v Austrálii. V Jihoafrické republice stát taky pěkně krouhá hry, které tam můžou jít. Ty hry tam prostě nevyjdou, takže jestli chcete, aby prostě pak přišel nějaký český úředník, a my všichni víme, jak čeští úředníci jsou strašně chytrý a dokážou přijít A Petře, až sloučí ty ministerstva, tak budou ještě chytřejší. Dokážou přijít se strašně zajímavýma nápadama, třeba jakože hry, kde se objeví kapka krve, tady třeba nesmí vyjít a tak dál, tak považujte Peggy za zbytečnou věc, jako je to fakt bude přínosný pro všechny. Promluvil šéfredaktor Games.cz Petr Poláček a my se přesuneme na další tematický bloček, kde se budeme bavit o jedné hře, z jejíhož návratu mám hroznou radost. Krátký, nic neříkající teaser na hru Space Hulk, která byla vlastně oznámena včera, tuším. A já z toho mám radost teda, ale tady vlastně dám slovo pamětníkovi Petrovi Poláčkovi, aby řekl, Petře, co to je vlastně Space Hulk a proč z toho má Pavel radost? Proč z toho ty máš radost? No, Pavel tady. Jo, tam ten Pavel. To já nevím, proč z toho Pavel má radost. Aha. Já ani nevím, jestli z tohle mám radost. Když jsem to psal, jsem se tak rozohnil, protože jsem si vzpomněl na poslední pořádný Space Hulky. To byly ty Angels of Vengeance? Vengeance of Blood Angels. Na Space Hulkově je zajímavý to, že je to teda Warhammer 40 000, který mě normálně absolutně nebere a nebaví. Ale Space Hulk je taková jakoby bublina v tom univerzu, kde prostě banda těch nabušených bodců v těch ohromných brněních prochází velmi, velmi, velmi tísnivé chodby, až dungeonovské chodby nějakých starých lodí a mlátí se tam s těma genestealerama. A proč mě to tak baví, má to úžasnou atmosféru, jakoby fakt já se u toho bál snad víc než u Silent Hillu, je to fakt klaustrof. Teď vlastně vy, co se nás díváte, tak to můžete vidět v pohybu, jak to vypadá. To je jedna z prvních misí, takhle vypadala ta stařičká hra. Tam zrovna jeden ten Gene Steel ukradl nějaký geny. Ukradl vojáka celýho. A vlastně dalo se ovládat, každý ten voják se dal ovládat zvlášť, jo. Co bylo dřív, tohle nebo Hired Guns? Hired Guns, myslím. Tohle je...
Ale je to stejný princip, že jo? Protože já jsem Space Hulka nikdy nehrál, se přiznám. No. Vždycky jsem jenom koukal, jako na, nebo četl jsem si ty recenze. A se vlastně v té době, kdy svištěli dungeony a takové záležitosti, tak tady se do toho dungeonového nějakého rozhraní nebo vnímání her ukázala ta akční hra, že jo? Nebo ta taktická hra, to bylo hrozně neobvyklý. Si pamatuju, že jsem z toho měl strach, naště se mi líbilo, jak teda ty chlapy nabouchaný v těch ohromných, jako z hrozných kovových věcech, ve kterých se skoro nedá chodit, tak jak byly opravdu zranitelný vůči těm. Že jim to nepomáhalo prostě do brnění, jo? Že to, ten fetiš v tom, ten technofetiš, industriální fetiš, to se mi hrozně líbilo a pořád se mi to líbí. To, co oznámili teďka je ale, nebo má být tahová strategie pro digitální platformy, takže to takový, jako že jsem zvědavý, co z toho vyleze, ale jsem si na docela dost procent jistý, že to asi nebude úplně pro mě, protože tam odpadne právě ta tísnivost, ten dungeon prostě z vlastního pohledu, že jo. Ale který z toho celého dělal pro mě fakt velmi atraktivní záležitost. A kdo to dělá? Protože mě zajímalo, jestli to neexistuje ne. nějaká naděje, že by to souviselo s tím fanovským projektem, který byl nakonec zastavený, že jo? Ne. Tohle dělá dánský tým Full Control, který zaměřuje na podobný, jakoby spíš iOS věci. Tohle má být i na PCčku, i jakoby normálně. A na iPady a tyhle věci. Já teda jenom k tomu dodám, že by se mi to hrozně, jak teď mám doma to Wii U, že jo, a hraju na něm Zombie U, tak tohle by se mi vlastně hrozně líbilo, kdyby to byl Space Hulk U. A co bys chtěl dělat s tím by to, taky... to by bylo skvělý, když to víš, jak to využíváš v tom Zombie U. Tak ono to hrozně funguje, když se třeba díváš na ten svět skrz ten ovladač, jo. Hlavně, a buduje to atmosféru. A hlavně jeden hraje na té konzoli, tak to je Space Hulk U, a druhý má ovladač, to je Space Hulk Hele, že jo. A potom je tam ještě Gen Steeler Move. Přesně tak, to je vrchní Gen Steeler. A kdo má teďka vlastně Mufa? Kdo má herní práva na Warhammera? Pořád THQ, nebo už to od nich odešlo? To ještě má, tuším, pořád THQ. No, aby to právě vyšlo, když THQ jsou v takovém... Tak v takovém svratbu, že rozdávají hry zadarmo třeba. No, to... což se jim ale vyplatil finančně, že jo, no, to rozhodně, to v tom žádná. Aby to vyšlo, no. Uč. Tak tam asi není problém, aby ta licence byla poskytnutá více jako těm, ne? Určitě. To nemusí být exkluzivní jako ten, že jo. Já nevím, jak to mají právě tohle. No ono s těma licencema obecně je teď taková jako velká motanice, že jo. Nikdo neví, co komu patří nebo komu by to mohlo patřit. Není to jenom asi příklad tady tohohle toho, ale je to třeba příklad i hry Stalker, ze které si teď pustíme trailer, i když jste ho zřejmě už před časem všichni viděli. Stojí za to si to zopakovat. Bratrů Strugackých. Petřej se slekl, viď, kdo ještě umřel, no třeba dneska umřel, nebo dneska se zjistilo, že umřel Ravi Shankar, což je taky velká škoda. Ale to mě mrzí teda podstatně víc. Přišel tuhá zima, jako po celosvětově. Evidentně, jo. A když se řekne Strugacký, Libovolný bratr, tak se musí říct Piknik u cesty, když se řekne Piknik u cesty, tak se řekne Stalker, když se řekne Stalker, tak si všichni hráči vzpomenou na tu úžasnou hru od GSC Worldu. A se omlouvám. A nedávno, nebo možná dneska vlastně, jsme se dozvěděli, že práva na značku Stalker přešla na německé studio Bit Composer. Jenže zároveň práva na značku Stalker patří studiu GSC. Petře, který z těchto dvou výroků je pravdivý?
No, těžko říct. Studio GSC teda neexistuje, teda už neexistuje, ale má to ten majitel. No zatím to není vyřešený, že jo, protože ta německá firma, došla mi právě tiskovka dopoledne, kde to bylo vyloženě napsáno, že teda od toho už zesnulého bratra Strugackého, jednoho z bratrů Strugackých. Taky nevím, jestli to byl Arkady nebo Boris, ten Boris. Koupili práva na herního Stalkera, bylo to tam napsané přesně tak, jak to známe, Stalker s těma Stalker kapitálkama a stečkama, že jo. A pak se ozval právě tady ten protinázor, který je podpořený i típancem z té americké databáze, té americké patentové organizace, kde je uvedeno, že na název Stalker s kapitálkama, tečkama má právo ten člověk, co mu patřilo GSC. A padl návrh, jakože BitComposer prostě to nějak jako zaonačil blbě a má právo na Stalkera bez teček, jo. No. Ale... Já jsem se tam možná trošku blbě, jak to brzdí, jo? No to je asi dost velký. To je právní čina, ne? Jo, jako... Přišel, on za ní přišel, chceš tečku, ty? Ta situace je zmatená, protože jako ta německá firma teda Rock Paperu odvětila, že ano, že ty práva prostě mají a že to nebudou dál komentovat, takže teď je to takový jakýsi jako nejasný a my jsme na to třeba s Alešem, když jsme to řešili dopoledne, strašně nadává, jsem říkal, ať si to do prčic vyřešej, ať se poperou, ať si řeknou, kdo je ten debil, ale ať s tím neotravujou prostě, to si to ty firmy... Jasně, ale prostě čistě pod tu optikou, že práva na nějakýho Stalkera, ať už tečka nebo bez teček, drží bývalý majitel GSCčka, tak ty znamená jakoby reálně pro hráče co? On stejně nedělá na nějaký hře nový, která by se tak jmenovala. No zjevně nedělá, protože ty lidi, co byli zaměstnaný v GSC, tak mají svůj tým Vostok Games a dělají Survarium, že jo? A Stalker? Právě proto, že Stalker, tu značku Stalker z nějakého důvodu nemohli využít, takže se sebrali a dělají si vlastní hru. Šuškalo se na začátku. Je to v zásadě přesně rok, kdy se to začalo řešit, protože tenkrát před rokem byl Stalker 2 ve vývoji, kolem svátků se začaly prosakovat ty zprávy, že je zrušené, že se propouští, pak to nějak probíhalo, v lednu se to vysvětlilo. Byly tam nějaký fámy, že to koupí Bethesda. Nějak jsme se tady probírali jako svýho času. To byla tvoje narážka teď? Ne, to já jsem si vzpomněl, jsme to tady probírali. No, probírali jsme to, nějak to nedopadlo a teď jde asi o to, že ten člověk, ten Ukrajinec tvrdí, že ta německá firma si v zásadě koupila pouze práva na adaptaci tý románový předlohy, čili Piknik u cesty, a ne na Stalkera, jo. Mm-hmm. Ale v té tiskovce prostě bylo uvedeno, že mají práva na značku Stalker. Jsem strašně zvědavý, jak tohle dopadne, protože evidentně tam někdo pochybil. Špatně napsaná tiskovka? Ne, tohle nebyla špatně napsaná tiskovka. Jako špatně napsaná tiskovka by už od pohledu byla jako paskvilem, ale... Řekněme, že to dopadne tak nějak, že BitComposer se rozhodne udělat hru podle Stalkera, že se rozhodne s tím nějak pracovat. Adame, jak myslíš, že by to mohlo dopadnout v závislosti na jejich předchozí produkci? Co oni vlastně udělali? No, co udělali? Oni vydávají hlavně teda, jo. Mm-hmm. Ne, že by spíš ty hry vyvíjeli oni. Tak pokud jim naposledy byli podpsaní pod tím remakem Jagged Alliance. Jo. A ten Dragon's Song. A Dragon's Song Online, což ta Jagged Alliance jsem moc nehrál, slyšel jsem, že to nedopadlo zase až tak dobře. Není to jako žádná katastrofa. No, to a Dragon's Song Online, to mi přišlo jako velmi dobrá browserová hra. Mají tam několik docela dobrý Air Conflict, co jsou ty arkádový leta dílka i na konzole, na PCčku, to je třeba v pohodě, je to zábavná. Mají tam takový zajímavý mix povedených a méně povedených her, ale všechny jsou to jako střední až menší hry, nemají tam žádnou jako nic velkého nebo nějakou velkou pořádnou bombu, že, v portfoliu. Jako nic proti BitComposeru, že jo, ale možná bych to radši viděl právě v rukou asi spíš jako Zenimaxu, že jo, než jako Bethesdy, ale spíš u nich, protože oni mají přece jenom s tím open worldem velké zkušenosti, takže tam si myslím, že by z toho spíš vycházela nějaká větší jistota, aspoň určité úrovně, tady moc zatím asi můžeme tušit, ale že by z toho vyšla nějaká super třiáčková věc na PCčko a třeba na next gen nebo na současné konzole, to těžko říct teď. Já se teda obávám toho, že to potom dopadne právě podobně jako ten Dragon's Song Online, což ta není špatná hra, ale že to bude ten model právě free to play nebo nebo nějaký jako střední proud, nebo
Přesně ten tak, jako mid-core nebo něco, jak to říct. Běháš ve zkosený perspektivě s postavičkou po postapokalyptickém světě a plníš mise a zabíjíš mutanty, jo. Což by mohlo být super, ale no, jestli to bude super, že jo. To jako... by mohlo být takové postapokalyptické Diablo, co? To by se ti líbilo. No, to bych jako byl pro. Ty vole, jako by milion fanoušků Stalkera vykřikl hrůzou. Víš, co je zajímavý, že třeba ta značka je třeba relativně úspěšná, jo, ale ne nějak moc. A jestli to někdo řeší, tak je to střední východní Evropa, jinak zbytek světa na Stalkera chčije jako ze 2 metrů, jako z vrchu, jo. My to tady, nám je to strašně blízký nějakým způsobem, ale není to jako nějak tak jasný, velká že... nebo extra úspěšná značka, no, jo. Jasně, no. Vyšly tři hry, Tři? Ta první jako ta udělala nějaký otisk ve světě a ty další už... jednak nebyly ani nějak úžasný. Clear Sky byl slabší, Call of Pripyat byl dobrý. Jo. A vyplatilo se to bez tomu studiu, protože tu první hru dělali, že jo, věčnost a... Podle všeho ne. Jestli na tom třeba neprodělali jako nějak moc a... Ne, to jako, pak jako... Netuším, tak tu první hru hlavně zacálovalo THQ. Který na to rád určitě smutný názor. Velmi. THQ zrovna. Ale... A ne, tak pro nás to tak má THQ má dalšího jako východního postapokalyptického hráče v kapse, že jo, teď budou mít Metronomy. To už je skoro hotové, že jo. Metronomy. Což bychom mohli zmínit, že THQ rozdává jako na všech frontách, jednak měli ten Humble Bundle. Já už to říkal. Ty už to říkal. Ale na východní frontě ne. Nevím, před několika minutami. Už to zmiňoval. Fuck, ty vole. Mě nic nenecháte. Ale tak to řekni. Ne, prosím, já tak to řekni. Nesu, prosím ne, tě, teď je tvoje chvilka. A kolik mají? 4,5 mega už? Nebo? No, tak jednak ne. Byl Humble Bundle, ale hlavně rozdávají na konto toho traileru, že jo, z Metra, který byl včera. No, teď nebudu opakovat to, co jsi říkal, když jsem nedával pozor pro mě. Oni něco rozdávají. Myslím, že je to freemetrogame.com, kde můžeš, se tě to odkáže na nějakou facebookovou stránku, kde dostaneš kód, stáhneš si instalátor Metra původního a zadarmo si ho prostě... A musíš jim to určitě zalekovat, víš, tu stránku. Nemusíš, člověče, vůbec, ne, musíš se jen podívat na ten trailer a bys si znal tu adresu, kterou jsem teď řekl. Mě by hrozně zajímalo, co dělá teďka v THQ, nebo jak tam, jestli třeba nespituje svědomí Patrick Desilé, nebo jak se to čte, ten, co tam s velkou slávou, někdy, kdy to bylo, 2 roky zpátky, rok zpátky, přešel, to byl hlavně nějaký kreativní šéf Assassinu, že jo. Tak přišel k THQ a teďka THQ a říkal, na tom není moc dobře. Rozloučíme tak... se s velkými tituly a pojedeme jako cestou těch malých no, titulů. A Insane je taky pryč, jo, teďka Dizzy, jestli tam dělá opravdu něco velkého, tak... Tak on skupuje třeba licenci na sérii Adventure Dizzy a no. Tak jako rozjíždě tohle. A bude snad Dizzy. Desire. A bude to dělat na ATCčku. No každopádně, když se tak bavíme o THQ, THQ, teda abych zůstal svým, tak THC, nebo, no. A, ale Dreadlocks už tady byly. Bohužel, teda tam nic nezaznělo o tom, že by třeba chtěli udělat pokračování Homeworldu, že jo, to je takový to. Ale, a Lukáši, teď je tvoje šance, co chci říct, co chci říct já? To nevím, já jsem ti chtěl říct v rozhovoru na... Rock Paper Shotgun. Se skladatelem hudby pro Homeworld se na konci naznačovalo, že tenhle ten skladatel začne dělat s bývalým nějakým kreativním ředitelem Homeworldu na nové RTSce, která možná bude ve vesmíru a dost možná to bude ten konečně jakoby následovník Homeworldu, který se ale tak nebude jmenovat, bude to že jo, nějaký jiný jméno, ale možná, že je tam maličká naděje, no. Že někdo jiný, nějaká jiná firma a co, udělá. Co myslíš, bude. Pavle, že když jsem byl teďka v Londýně hrát ty Company of Heroes s relikama, tak co jsem, s čím jsem je tam otravoval, tak jak je otravujeme, se před Pavlem nesmí říkat, jak jsme vždycky otravovali na všech výstavách, jako poslední otázka byla, jo, tak super, že děláte Dawn of War, a kdy uděláte Homeworld, no. A oni nás vždycky poslali do prve. Co myslíš, že se stalo tentokrát? No, poslali tě do prdele. Přesně tak. Pro mě jestli to byl vtip, který jsem měl nějak rozvíjet, ale nevěřil jsem tomu, že by řekli, jasně, děláme na tom. Já jsem říkal, a uděláte Homeworld 3 tady pro mého kamaráda Pavla, on jako je stydlivý, může se zeptat, a on mi říká, jasně, zapíšem si to tady na našem neviditelném psacím stroji. Company of Heroes 4 / Homeworld. To by bylo hezký, ty ukáž. Domovina, víš, matka. No, matka, jasně, to matka by běhali ve vesmíru a lítali v těch tancích ve vesmíru, to by bylo pěkný, ale na to nemají koule. To teda nemají, jako ne. V THQ možná slečí ani peníze. Tak to bylo vlastně, jsme se dostali od práv na Stalkera k něčemu úplně jinému, ale myslím, že jsme to jako dostatečně důkladně probrali na to, aby jsme se mohli přesunout k další novince. A to znamená... Thank you.
popletl a už se už chtěl utéct, ale Pavle, nesmíš moc krátký ten proklad. Nesmíš utíkat, protože ona to totiž nebude novinka. My se teď dostáváme vlastně do finále toho hlavního podcastového bloku, který, protože máme advent, tak zakončíme tak, jak už jsme to zakončovali minule, takovým novým hezkým stručným teda seriálem, kdy jednotliví účastníci, jednotliví hráči doporučují hry pod stromeček. A dneska je na řadě Pája. Jaj. Tak co bys doporučil? Jaj, jaj. Tak prosím tě, já jsem nad tím jako přemýšlel, aby jsem neduplikoval to, co tady říkal Petr minule, aby jsem neříkal to, co budeš říkat ty příště. Já to už to víš, tak no, pak mi to řekneš. Tak jsem si vybíral takový hry, který opravdu považuji za to, že nejsou zase až tak jako mainstreamový, ale stojí za vyzkoušení, protože ukazují, že ty hry můžou být opravdu dobrý, když nemají nabouchanou grafiku, nablejskanou. A samozřejmě jsem nemohl jakoby zvolit jinou hru než FTL. Jako teda jednu z těch, který byste si fakt měli pořídit pod strom, kdyby jste ji ještě nehráli. A případně, jestli jste ji nehráli, tak se podívat třeba na naše video, který jsme vytvořili tady s klukama. Video recenze taková zajímavá, kde pochopíte, že je to hrozně zábavný. A jeden ten důvod, proč ji doporučuji všude, kam chodím, tak je ta neočekávanost událostí, které se v té hře dějou a neustále drží vlastně smysl příběh. Je to o lítání vesmírem ve velký lodi vesmírný a musíte se dostat z bodu A do bodu Z a po cestě se vám děje spousta zajímavých, v podstatě náhodně generovaných situací a událostí. Takže jestli máte rádi takový ty v podstatě nekonečné hry, tak tohle to je hodně pro vás. Další hra, ta souvisí ta s tím, že mám iPada a že rád hraju na iPadu a je to Waking Mars. To nevím, jestli ho třeba tady Adam hrál. To je hra od Randyho Smitha a všech tady těch jako lidí, který mám rád a který tak nějak se potáceli kolem Looking Glassu, teď nevím, jestli Randy Smith se potácel taky kolem. No to si píš, že se Harvey potácel. Smith se taky potácel kolem No, Glassu. Ten se potácel z větší dálky. Ten se potácel z větší dálky. Každopádně Randy Smith vymyslel takovouhle hru, kde prozkoumáváte podzemí Marsu, je to 2Dčkový a sázíte tam různý jako rostliny, vytváříte biotop v těch jeskyních marťanských a vlastně tam generuje ta atmosféru, je to hrozně hravý, má to skvělou náladu, je to takový ten správný typ explorerský hry, na iPadu se to dobře hraje a ne na iPadu, teď se to objevuje i na PCčku, nevím, jestli už to teda vyšlo. Ještě ne, ale ještě už to prošlo Greenlightem, takže by to mělo. Tak se podívejte třeba na Greenlight a nenechte se nějak urazit tou dvourozměrnou grafikou, ta hra má opravdu hrozně velký kouzlo v tom, kolik je v ní různých herních systémů a jak se tady navzájem ovlivňovat a jestli fakt připadáte jako člověk, který dělá zahradu na Marsu, ale sleduje tím něco víc, než když já nevím, sází kytky ve Farmville. Je tam příběh. Třeba rajčata sleduje. A poslední věc, která teda se jako odkazuje spíš k tomu, že jsem kdysi hrozně rád hrál Dungeony, tak je Legend of Grimrock. Který... Já to neřek minule, já jsem vůl. Neřek to. Což je výprava ta do starých časů, kdy se ještě neskrolovalo, ale skákalo se po kostičkách v podzemí, ale je to udělané s tím moderním nádechem a je tam všechno, jsou tam hádanky, jsou tam souboje, je to občas docela složitý a má to opravdu tu atmosféru toho, že jste nějaký ten, nevím, jestli to na Indiana Jones, ale prostě průzkumník prastarého labirintu, ve kterém se nějak tak realizujete a levelujete, protože je to i RPGčko. To jsou moje tři takové typy. A v chatu měl cosi dobrý podotek, že když tady máme Adama, který ho tady zase buví, kde já budeme mít. Já jsem na něj chtěl skvělý řeč, že to jsou moje tři typy. Sveď to znamená Adama. FTL-ko, Waking Mars a Legend of Grimrock. A teď Adam možná by chtěl taky něco vytipovat, zatipovat, protipovat, jako něco, natipovat. Něco, co bych doporučil po stromech. Po stromech, nějakou, klidně jenom jednu, kdyby Starcraft. Se dal tři. Starcraft 2. Starcraft zběratelská edice, Starcraft knížky, Starcraft čepice, mačkory. Ne, to ne. A teď mi přišla nová knížka, no, Starcraft 2. To říkám. Oni bohužel Harrowsfall odložili, že jo, takže toho doporučit nemůžu. To bude někdy v březen. Já nevím, já zase jako nehraju 4 hry měsíčně, že jo, nebo 2 hry měsíčně, jo, se přiznám. No, že... O tom to není, jako nevybíráš nejlepší hru jako celý jako rok, vybíráš mě, tu hru, kterou by si doporučil známý. Co mě hodně zasáhlo, a to jsem možná říkal někdy minule, nebo nevím kde, tak bylo to Super Brothers Sword and Sorcery, jak jsem to psal na Games někdy, nevím kdy, recenzi. Všechno vyžrali teď, má pravdu ten chlapec. A to je taková jako neutřelá adventura, asi by se dalo říct, v hodně specifickém grafickém stylu s výborným soundtrackem. Tak to bylo fakt jako pěkné, no, ale určitě jako na něco zapomínám, jo, mám hrozně děravou paměť. To je hezký, je to taková třešnička jako nakonec těch doporučení, takže si ho zopakuju, ode mě FTL, Waking Mars a Legend of Grimrock a od Adama
Super Brothers, Swords and Sorcery. A já jsem se tady před chvílí rozplýval nad těma dungeonama, proč je mám rád, proč bych je doporučoval. A máme tady pro vás takovou ještě vlastně úplně nečekanou záležitost, úplně nečekanou věc. Pustíme vám video, takže vlastně ty, co nás poslouchají na záznamu, tak oni přijdou. Pustíme vám video z Petře. Nebudeme říkat název, protože jako by to bylo předčasný. Jenom řekneme, že to je hra, která se objeví na Greenlightu asi velmi brzy. Dělají Angličané, ale hlavně jí dělá jeden náš, je to Čech? Myslím. Ne, federativní Čech, to je. Federativní Čech, takže je to Slovák. Takže nechcem ho naštvat, řekneme, že je to Slovák, dobře. Budem říkat, že to je Slovák. Tak jsem ten vtip spolknul. Dobře, trapně. Dobře, no, promiň. Tak který je v Anglii, dělá tam na jiný hře, ale kráně asi nemůžeme říct, na který hře dělá. Nemůžeme říct nic, hele. A vy poznáte, co je to... Dost. Já vím, tak vy diplomat, víš? Vy poznáte, co je to za projekt z toho videa a záleží, jak brzo budeme moci, ale budeme chtít vám o ní říct co nejdřív, protože to vypadá velmi, velmi zajímavě. Exkluzivně. And cue the... video. Clip. Jak se vám to líbilo? Super, ne? A nic víc vám o tom neřekneme. Dozvíte se víc na Games, doufujeme, že v následujících týdnech, třeba ještě do Vánoc, podle toho, jak se domluvíme s autory téhle hry. A tímhletím už končí naše novinková témata, náš novinkový blog a přesuneme se na dotazy, které samozřejmě můžete posílat na ten známý e-mail podcast@games.cz a nebo je volat na záznamník 226 258 505 a nebo je psát do chatu během našeho živého vysílání, což můžete začít dělat právě teď, zatímco já budu číst ty dotazy, které přišly do mailu. Lukáši, postaráš se o ně?
Postarám se tady o všechny na chatu. Kde ten Ben? Nejprve jsou tady dvě poděkování. Jednak Jirkovi, že nám napsal své názory na několik témat, které jsme řešili v předchozích podcastech. Ale Jirko, jde o názory, nikoliv o dotazy, tak nám odpust, že nebudeme číst nahlas. A vlastně totéž i Tomášovi. Tomáši, ty jsi tady na Lukáše měl nějaký názor, Lukáš si ho přečetl, vzal si ho k srdci, možná ti na ní odpoví. Nebudeme jako, to mám, číst, Mám odepsat do mailu. Tak odepšu do mailu, nebudeme to protahovat, aby jsme se tady nezasekli potom nad nějakými polemikami. A přejdeme k té první skutečné otázce od Hinka z Moravy. Myslíte si, že hraní her u nás bude někdy plnohodnotnou zábavou, jak je tomu na západě? A následně tady naráží na to, že v jeho okolí je spousta lidí, kteří si myslí, že hry jsou záležitostí pro děcka a ty generace, co hraní nezažili, už postupně vymírají, ale reportáže v televizi, které jsou sice dementní, ale půlka národa se na ně dívá, pohledu na hry u nás asi moc nepomáhají, že? Bude jednou, ještě není. Já bych řekl, že je, ale záleží, z jakého úhlu pohledu se na to díváš a s jakou skupinou lidí se o tom baví. No jasně, jo? Tak jako až to bude, myslím, že na západě snaží se ocitnout ve skupině, kde to nemusíš nějak zevrubně okecvávat. To rozhodně, no. Ale jestli myslíš, jako, že, nebo on myslí, nebo všeobecně, že všichni to budou akceptovat jako super zábavu, která může být jak prostě popcorn, tak intelektuální, tak to může trvat jako... Jasně, no. Strašně dlouho. A hlavně, kdyby to měl člověk soudit v optiku jenom toho, jak se k tomu staví třeba média, nebo mass media, nebo prostě televize, tak i na tom západě, kde ty hry jsou už jako naprosto, nebo ve velký míře samozřejmá součást nějaký kultury, tak vycházejí televizní reportáže, které jsou úplně mimo, a jde to na vrub jenom tomu, že tu televizní reportáž připravil někdo, kdo je idiot. Já si myslím, že na západě jako ty hry podléhají stejný kritice jako třeba mediální jako u nás, ale zároveň tam mají mnohem víc lidí, kteří se za ně postaví nebo jako nahlas vyjádří nesouhlas a mají už nějaký renomé nebo jméno, aby mohli se taky jako posléze dostat do médií a říct tam to svoje. Jo. To u nás mám pocit moc není, že u nás se spíš jakoby kritizuje, ale nikdo už se nepostaví na tu druhou stranu, na tu obranou stranu. Kromě teda samozřejmě nás. Aha, P. Je spousta postaviček tady. Další dotaz od Hinka z Moravy. Když třeba někomu řeknete, že jste herní novinář, co vám na to lidi říkají? Petře. Mohu ještě jednou? Když přijedeš na Moravu. Neříkám to. Já se to snažím opsat tak, aby to lidi nějak rozuměli. Když jim řeknu herní novinář, tak chápu slovo novinář, netuší, co je to herní. Tak prostě řeknu, že dělám internetový magazín, nebo píšu do papíráku, že? Mm-hmm. A u toho zůstanu, jako já babku v zásadě ani nezajímá nějak moc, třeba když si mám babičku jako příklad, jestli píšu pozdech nebo jako na internet, že? Takže já zůstanu u toho pisálka, po případě si občas někdy řeknu ten novinář, protože já s tou škatulkou mám docela problém, osobní. No, co vy dva? Já to nikde moc jako neříkám. No jako ne, že bych se na to styděl, aby to tak vyznělo, ale jako herní novinář, jo. Ale když se mi někdo třeba zeptá, tak řeknu, že prostě píšu. A když prostě to chce rozebírat dál, tak mu prostě řeknu, že o hrách. No a jako zatím jsem se nesetkal s nikým, kdo by se na mě díval nějak skrz prsty, nebo by s tím měl problém. Je to lepší teda v posledních letech. Bývalo to takový, že se na ně dívali lidi skrz prsty, ale teď je to už, možná je to i věkem, že vypadám starší trošku, tak už mi neřeknou do očí ty blbečku, že jo. A jak jsem se teď postřel, vypadám na 17, tak už to mám zase, jo. Zase mě chtějí vymlátit svačinu. Víško mě Lukáš vždycky připomíná, když se nechá ostříhat. Nějakou postavičku asi. A Ginger verzi Breda Pitta, ty vole. No, on teď má ty fousy, že jo? To nebyl vtip, jako opravdu. Ty mě balíš. Ty mě balíš. Ne, opravdu. Pit. Ty vole, Ginger verze Breda Pitta. Fakt, vole. Petře, to řekl hezky, ty vole. Já jsem zrovna chtěl rád dobrou historku ze svého posledního randa, kde jsem vyprávěl o tom, že jsem herní novinář a ta slečna opáčila, že strávila cestu letadlem s někým, s nějakým progamerem a jestli jako ten progaming, jako to, co my děláme. No, oni nám a je to tady, Já vůbec jako hry, vůbec jako to. A ona řekla, no tak to mě na to kafe pozvat nemůžeš. Proto nám to nedopadlo, no, ona chtěla progamera. Další otázka, poslední od Hinka z Moravy, co znamenají ty zvuky ve videu k unboxingu Wii U v čase 2.50? To se asi, Hinku, ptáš na takový to je z hry Goblins 3i, zahraj si, je dobrá. Mirek S. Lukáš, tohle bude na tebe. Soustřeď se. Jo. Vrací se tady Mirek k videorecenzi na Black Ops 2. Celá série, říká Mirek,
jde už nějaký ten rok naprosto mimo mě, ale zaujal mě v této souvislosti postoj Lukáše, který se hrou evidentně spokojen nebyl, ale přímou kritikou ve své recenzi dost šetřil, asi aby ta osmička na konci nepůsobila příliš nepatřičně. Moje otázka je, proč? Proč je na vašem webu, proč by hra na vašem webu nemohla dostat dvě různá hodnocení, pokud se názor lidí, kteří ji hráli, liší? Nemohla by být třeba i textová verze rozšířená i o pohled ostatních lidí v redakci, pokud ji hráli a s názorem hlavního recenzenta se rozcházejí? Tohle, já na to rychle odpovím, pokud ještě ten, nechceme, my potřebujeme mít za Games jasný názor, takže tam bude jeden, nebudeme dodávat alternativní názory k recenzím. Ty pak autoři můžou, Lukáš to může říct tady v podcastu, Pavel nebo Aleš, když píšou nějaký články, tomu já nebráním, ale recenze jako oficiální za nás bude prostě jedna a bude jednotná. S těma videorecenzema Lukáš tomu řekne svoje. Je to daný tak, že ano, je tam hodnocení z textové, je tam hodnocení z textové recenze, tady z toho pak, důvodu, že to není video recenze na hru, která nebyla textově zpracována. Jasný, který jsem řekl. Přemýšleli jsme o tom, je to takový jako občas to bejvá divný, zvlášť když se prostě Lukáš neschodne v názoru s někým jiným, přesto já jako spíš tlačím na to, aby to tak nějak aspoň souznělo, jo, ale v té videorecenzi dostanete druhý pohled. To číslo tam prostě bude textový, i kdyby se svět měl zbořit, třeba i kvůli metakritiku, jo, tam si nemůžeme si dovolit mít dvě různý hodnocení a já ani nechci. A jenom řeknu k tomu... Tady je ještě dodatek, teda bych tě uvedl, mohl by Lukáš říct ve Fight Clubu takzvaně na plnou hubu si o singlu nového CODR, myslíš? Ale já jsem to na plnou hubu řekl v té videorecenzi, já si o tom myslím, že to je lepší hra, než byl Black Ops 1, který mi přišli příšerný, a zároveň ta videorecenze byla hodnocení, teda respektive zpracovala hlavně single, ale pak nějaký ty čísla a takovýhle kraviny, tak to se jako týká i toho mulťáku, který v té videorecenzi, o tom jsme se tady bavili, jako by nějak zpodobněnej nebyl. Já prostě to, co si o té kampani myslím, tak samozřejmě v nějaký formě, aby se to vešlo do... Tak respektive možná by se to natáhlo na těch 5 minut nebo kolik to mělo, tak to jsem řekl, jako to není, že bych jako to číslo, který tam pak musím jakoby dát a použít to z té textové recenze, tak mě v ničem nijak neomezuje, ani Petr mě v ničem nijak neomezuje, a takže na plnou hubu to tam fakt zaznělo, jestli ti přišlo, že to nebylo tak kritický, tak to je proto, že mě ta hra fakt jako přišla, že není tak hrozná, jako byla třeba ta jednička. Já bych dodal, že Lukáš se velmi špatně ovlivňuje. Jako pokud někomu přijde, že to bylo jako... V noci, když spí, tak to jde. Tohle sem nebudeš tahat, ty zmije. A už to začíná, příště to rozvedem. Ondřej tady má takovou pěknou záležitost, takovou další, já ji přečtu, protože Petrovi udělá hroznou radost, a nejen Petrovi. Ondřej říká, vím, že se to v nějakým nedávným podcastu teď probíralo, ale nemůžu si odpustit to jablko znovu nakousnout. Ty diskuze v uvozovkách pod článkama jsou vážně příšerný a normální člověk se v nich akorát nasere. Speciálně diskuze na téma uvěznění kluci z Bohemky, která je fakt vždycky totálně nenávistná, fašounská, demagogická, xenofobní a celkově prostě strašná. To prostě staví Games do dost blbýho světla. Games je pro mě, a jsem třicátník, důkaz, že i v Čechách se dá dělat takové pokleslé věci, jako jsou počítačové hry, dobrý web, a baví mě i ty vaše podcasty a různý blbiny. Ale ty diskuze to všechno hrozně schazujou. Vím, že je to o penězích, o lidech, tak to ale radši zrušte úplně, míno diskuze, protože výpovědní hodnota je nulová, jsou to jen neustálý fajty nějakých zakomplexovaných čůráčků, co si honí ego ve virtuální realitě. A nebo uveďte login přes Facebook, aby se aspoň nějaký procento těch jedinců, co tam neustále něco vykřikujou a uráží všechny a všechno, trochu zaleklo, že přece pod svým facebookovým účtem nelze všechno, třeba za něj mají alespoň nějakou elementární zodpovědnost. Tečka, Ondřej napsal toto. Petře. Tak, jakýkoliv experimenty s loginama a s podobnými věcma nefungujou. Lidi, co jsou prostě zvyklí řvát tady v těch diskuzích, tak už... Několik příkladů z nedávné doby na velkých serverech typu Novinky dnes prokázalo, že prostě budou řvát, ať už tam jsou pod svým pravým jménem, se soupravou adresou Facebook. Nefunguje. Druhá věc je, ano, chápu toho člověka, myslím, že takových je docela dost, který se zaleknou některých diskuzí hlavně, a já zase nesouhlasím s tím, že
Ty diskuze jsou hnůj obecně, není to pravda, jo. Ano, je spousta lidí, kteří bohužel se nezapojí do té diskuze, protože vidí, že nějakým způsobem jakoby agresivní a tak dále, není jim to příjemný, což je škoda, protože jim pak přicházíme o lidi, kteří by tam chtěli normálně v klidu debatovat. Ale rozebírali jsme to tam minule. Na to, aby ty diskuze stály byly opravdu takový, jak bychom chtěli, tak prostě... Je to o lidské slušnosti, pro boha lidi, uvědomte si, že když tam do toho píšete, tak se nějak prezentujete, no, a tak to... sami chcete, aby ta diskuze za něco stála, jestli tohle neuvědomujete, nechtěj. No tak radši nic. Někteří jo, ale... No někteří jo, ale já bych byl, no nic, já bych se dostal do iFru. Můžu k tomu já dodat svoje velmi stručný, jenom to je takový můj věčný boj se jako vysvětlit lidem, který si stěžují jako na troly a takhle, takže prostě... Na trolling je zbytečný reagovat. Nemá to absolutně jediný ždibec jakýkoliv významu. Jediný, co se stane, je, že se tam pak jako navrství ta stránka těma vašima reakcema. Troll klidně, ať tam je xkrát nějaký, když to bude nějaká prostě věc přes čáru, jak my to banujeme, když ne, tak to tam prostě visí. Ale je rozdíl, když tam visí čas od času takhle nějaký příspěvek jako trolling a když pod tím příspěvkem je takovýhle vlákno hovadin, kdy prostě vy to s ním rozebíráte, něco řešíte nebo se urážíte, ty vole. Že to můžeš apelovat, že jo, jako do nekonečna, že ten troll si rýpne do té jejich milované série, ale hry, platformy a oni už se jako chytí. Ne, já bych ještě pochopil, kdyby se chytali jako na nějaký, jako jednak teda nový identity nebo prostě nečekaný identity nebo na nějaký jakože na něco novýho, ale že se chytají na tak jako jasný věci a že prostě jako fakt jako nekrmit trohy rovná se nekrmit troly, to je celý. No, souhlasím. Tečka. Jako ve chvíli, kdy prostě pak někdo fňuká, že není trolik, to jenom o trolech, ale tak jako spousta hele, příspěvků jsou výkřiky, které tam taky nemají co dělat. Jasný, ale to není, to je ještě důležitější. No je to důležité, ale chápeš, prostě vždycky v té společnosti máš procento mentálně zaostalých lidí, kteří se vždycky nějakým způsobem projeví. Jako. No a právě. Dobře, nic takže, dobře, já jenom, no já jenom bych skrývat a banovat. Já bych střílet. Lidem, co nás poslouchají, rád řekl, že místo toho, aby reagovali na výkřik našeho trola diskuzního nebo momentálně... Já ho mám rád. Momentálně se tam není v pohodě, je to fakt magor. Jako. No tak to jo, ale... Momentálně se tam objevil druhý uchylák s nikem Georges. No. To jsem nechytil, čoče. Jo, tak proč vás, já jsem poměrně... To je jedno, každopádně já bych rád řekl, místo, abyste jim psali, nebo komukoliv jinému, jako ha, ty seš debil, trapnej pokus o trolinka, nebo se s ním dokonce hádali, napište radši na e-mail redakce, hele, máte tam nějakýho vola, nechcete se podívat a třeba ho jako poslat dopryč. To nám pomůže mnohem víc, než když se s ním budete prát. Že stejně, když a samozřejmě ve chvíli, se tohle začne zneužívat proti ostatním lidem, kteří se vám třeba nelíbí názorově, tak to nebude fungovat až tak. A to je jedno, já se na to podívám jako a zjistím, jako je to OK, není, že jo? Já stejně pak smažu celý ten strom, takže jasně. Když mu tam něco napíšete, tak to smažu celý, že jo? Já bych to nekomplikoval, ignorovat, tečka. Hotovo. Ne, napište. A já bych ještě jednou apeloval na to, aby prostě ty lidi před napsáním toho příspěvku se zamysleli. A ignorujte tím, hlavně Petra, ten největší troll, který vás teď vybízí k tomu, abyste psali nějaký e-mail. Ne, naprašte svého trola, redakci. Prostě. Buďte hodní na svého trola. Jo. Be kind to your local troll. Nechápeš, ty mu zachraňuješ internetový život tím, že ho nahlásíš, jak s narkomanama, že jo. Nahlaste prosím vás troll jeho adresu a telefonní číslo. Ten troll totiž... Ten troll totiž je závislý na trollování a na pozornosti lidí, takže čím, jo, jako takže tím, že my ho benujeme, to je, jak mu dáváme detox, tyjo, prostě trolící, jo. Takže ty lidi, co ho nahlásej... Detrolizace. Ty lidi, co ho nahlásej, tak... Jak se říká těm, co hubí deratizátoři, tak detrolizátoři. My tam pošleme detrolizátora. Tak mu zachraňujou život takovým trolovi prostě do budoucna, dlouhodobě. Hele, Ondřej, tak to myslím, tě snad potěšilo, že nad tím také přemýšlíme. A já tě zdravím teda taky. Víš, jste tady napsal takovou hezkou věc, kterou jsem už skoro zapomněl. Nakonec a... A Filip Kaleta tady má tři otázky. Jaké by bylo vaše náhradní zaměstnání, kdybyste nemohli nějak pracovat okolo videoherního průmyslu? A abych se živil psaním cestovatelských průvodců a focením. Já bych chtěl asi pořád psát. Když ne o hrách, tak mě hodně baví třeba ještě filmy, tak možná o filmech. A kdybych musel dělat to, co jsem vystudoval, tak by vlastně něco s hotelem. No. Já bych šel dělat toho dřevorubce konečně. Hele, já jsem i chtěl dělat
Bůh ví, co bych tam dělal, no pravděpodobně bych... Už mi někdo řekl, že tohle se to nedává? Mně to... Já vím, že takhle víš, to že tam budeš mít nějaký tuflíky na těch tvářích potom. No to bude mít tak marfuška. To jsem chtěl zrovna. No, kdyby Moravské zemské galerie neplatili tak, že bych se z toho ani neubytoval, ani nenažral, tak bych asi dělal Moravský zemský galerie, pravděpodobně bych visel obrazy a dělal výstavy, nebo dělal restaurátora. Restaurátor by byl tady. Tady byl hotel a tady restaurace, jo. Ale, spojený kombo. Jo, ale jinak fakt jako, nevím, já jsem se, vzhledem k tomu, že to dělám 10 let, tak jsem se, ne, 11, 12, no trošku díl, tak jsem se vydal před hodně dlouhou dobou na tohle dráhu. No a teď právě momentálně na to je tady druhá otázka. A teď momentálně nevím, co bych dělal. Pokud tě to naplňuje, jak je to sakra možný i po tolika letech? No. Občas je to nemožné. Občas je to dokonce nemožné, aby mě to naplňovalo. Počkej, tak jako nejseš naplňovaný jenom prací, ne? Co se díváš na mě? No já se ptám, jako, že... Jo, ty chceš že jako naplň. Ne, já se ptám... Jasně, no. Říká, no nejsem proto jako, proto studuju, že jo? No, že jako člověka naplňuje víc věcí, než jenom ta práce, když mě zrovna naplňuje práce, tak je to ideální, ale samozřejmě vzhledem k tomu, že už ji děláme tak dlouho, tak to není po každý, no. A teď třeba dělám video recenzi na Hitmana a to mě naplňuje velmi. Cool. Co ty, Adame? Tak já to nedělám jako 10-15 let, jo, já nevím kolik, čtvrtým rokem, nebo tak nějak. Zhruba, jako zatím mě to ještě, nějak... Ještě můžeš utít. Ještě můžu. Zatím mě to nějak jako neštve, nebo jako neunavuje, pořádně to baví. Protože mě pořád baví ten průmysl, jako obecně ty hry, že jo, a tyhle věci okolo toho, takže zatím se nějak jako neunavuju tím. Hele, a mohl bys si v tom případě, když tě tak baví ten průmysl a tyhle věci okolo toho, Filipovi odpovědět na otázku, jestli je možné někde shlédnout celý záznam VGAček 2012? Nemají to na Game Trailers? Myslím, že jo. GT.tv, tuším, anebo GameTrailers.com. Mají to přímo určitě i na VGA. Jako nevím, jestli to tam úplně celé, ale minimálně jsou tam ty tváří části. Tváří se to tam jako, že jsem si mohl pustit celý ten přes VGA, nevím, jestli to linkovalo někam dál. Nicméně teda jako Bacha, tady ještě Stefano vám chlapci radí jenom, jo, kdybyste si někdy chtěli otevírat ten hotel společný, tak abyste ho nepojmenovávali podle začátku svých příjmení, protože pak byste... Močles. Ne, pak byste... To je dobré. Močles je taky hezký, ale pak by se jmenoval Homopol. To není úplně jako asi dobrý název. Tak. Ja. Filip Fuch, z poslední otázka, takže si Lukáši připrav ty, které padly do chatu. Aha. Se chce zeptat, jestli mu doporučíme, nebo jestli vůbec jsou na iTunes hry s příběhem, s českými titulky, myslí tím třeba Walking Dead. Na ty bacha. Nebo tak těch no ty vole, kdybys to četl, tak to tady hezky vyskloňovalo. Tak... Tak čup, jedem. Jestli třeba Walking Dead na iPadu by nebylo možné sehnat s českými otitulkované česky, protože to tam je jenom v angličtině a on z toho moc nemá. Jestli tam vůbec jsou hry, které takhle, myslím, že pokud ne. Vím, tak ne. Ale české pakli, hry... že nejsou český teda, a ty tam taky jako myslím nejsou. Je tam a pak nějaký Mrazík tam je, že jo, asi, adventury nějaké starší. Ale jestli, jako u čeho jsou u anglický hry, jestli jsou nějaké české titulky, tak to nevím, no. Ani nevím, jestli tam jde podle toho nějak hledat, asi nejde, že jo. Jasný. No, nejde. No. To je asi teda všechno, nebo asi určitě je to všechno, Lukáši, z toho, co nám přišlo do e-mailu, který je podcast@games.cz pro ty, co by chtěli třeba něco napsat a zapomněli na ten mail, nebo neslyšeli. A teď je tvoje šance tak, přečíst dotazy z chatu. Dotazů tady se sešlo poměrně dost, takže jsem ty chatové otázky uzavřel už dřív. A napsal jsem to do toho chatu, nicméně Zelda28 se ptá, co říká Adam na GTAčko Vice City na iOS a jestli to hrál ještě někdo? No já to hraju, myslím, že asi můžu říct, že to budu recenzovat. Samozřejmě. No. Pokud to zvládnu ještě dohrát, což s tím teď zápasím, jsem nějaké dvě mise před koncem asi a nějak... To dáš. Ne, to tam dokážeš. Je možná problém v tom, že furt, to je úplně nekonečná hra, to GTAčko, člověče. Jako ještě, že se ty hry už nedělají tak dlouhé, to furt ještě mise a já nemám čas už to hrát. Ale je to dobrý, já jsem se hodně bál toho ovládání a překvapivě to neháže moc jako klacky pod nohy, je tam auto-aim a... jako řídím bez problémů těma dotykovýma těma... Jako auto-aim, že ti to zaměřuje na auta automaticky. To ne? Taky potom, no, když tam není střílet už ty jako ženy a děti, tak střílíš na auta, no. Jako je to dobrý a počkejte si na tu recenzi, no. OK. Evan Dway, chtěli byste oficiální překlad Diabla a Starcraftu? Ne.
oficiální není, ale Diablo teď nevím, jestli vzniká, ale StarCraft 2 tam má neoficiální fanouškovský překlad. A tam je, no dobře, ale nevím, mlčím. Nechci nasrat polovinu národa, která to hraje. Tak. Jako dělali ho jako skoro, tuším, nebo skoro jako profíci. Je těžká co... angličtina tam. Hele, mě je to v zásadě jedno, já jako ani jednu z těch her asi si nikdy moc neužiju, takže... A tam není těžká angličtina, tam zase, jo, ale jako proč ne? A to nepotřebuji. Asi by to bylo nic proti ničemu, že jo? No jasně, no. Každá do češtiny přeložená hra jako pohodě. Aby si mohli vychutnat ten příběh toho Diabla hluboký, to by zase bylo dobrý, by to bylo v té češtině. Ideálně v nějaký staročeštině. Já bych znal nějakou shakespearovskou hru jako Ctrl-C a nalil to do toho Diabla na místo těch textů, co to tam bylo jsou. Zajímavé. No právě proto, pro ten zážitek krásný. To bylo pěkný, takový Macbeth. Tak, Grinderman se ptá na muziku, jestli jdeme někdo v pátek na Converge, protože na Swans zahlíd Martina a později potkal i Drdu na hajzlu, samozřejmě. Já jdu na Converge. Jdeš na ně, jo. No a já chci vidět. Byl někdo tady na těch Swans? Teda Swans. On říkal Swans a ne Young Gods. Aha, no. Tak nic, pokračuj. Ok, ale nikdo asi nejde se mnou. Já ne, já bych šel, ale nejdu. S tebou ne. Jo, takhle, ne, okay. S tebou ne, ale já nemůžu hlavně. Jasně. Povinnosti. Musí venčit. Petros 912. Zajímalo by mě, jestli jste někdo hrál strategie Cossacks 1 a 2 a jestli se vám líbily a bavili vás tak jako mě. Případně, jak hodnotíte obrovský skok k taktizaci ve dvojce? Skok nehodnotím, ale Petros, si udělám ti radost, než tady to Pavel rozbije. Já jsem z Cossacks prvníma strávil svoji civilní službu. Já jsem jí odvedl s kozákama. Mně se jednička hrozně líbila, Petrosi. No. Super hra. Jo? Dvojku jsem člověče možná asi ani nehrál, ale jako jednička to bylo příjemný. Já teda obecně produkce od GSC, protože tohle je taky hra od GSC, že jo, od stalkerovců. Ale tím to byl jejich první takový zářez u nás, jako ne, že jo, to přišlo úplně od niku té hry Cossacks. Asi, jo, je to možný v zásadě, ale jo, bavili mě, já potom hrál, asi nemohu vzpomenout na název, jmenovalo se to Heroes of Annihilated Empires. Ty byly taky dobrý, no. A ta byla fakt dobrá, ta mě fakt bavila. To jsem dokonce recenzoval, to není. Já jsem hrál tu jedničku, teda Kozáky, a ta byla parádní, ale pět dvojce jsem, ta už mě jak, jako dvojka už mě nějak asi minula. No, víte, kolik lidí hrálo takovou zajímavou strategii? Dobrý. Měřek, dá. Americký Conquest ještě taky byl docela. Jo. A to, ty vole, a to už je jako... Jsi starý. Je tak 10 let, ne? 10 let, možná no, víc. Co byla jsem na co 2002, myslím, nebo jedna. Není to starší jako trošku než 2002? Ne. No každopádně, Stefane, co si nejdřív se totiž ptá, jestli má Adam nějaký plány s komunitou hry na Google+, přijde mi jako takový administrátor. No tak... Co že to vyvíjíš za aktivitu? Já nic nevím. On Google+, teďka uvedl nějakou novou funkci komunity, což jsou asi takové jako fora diskuzní, nebo jak to nazvat, tak tam začaly vznikat, že jo, 150 skupin na Android, jo, a jo. Tohle. Všichni si to dělají srandu, tak mi přišlo fajn tam zaužít prostě komunitu hry. Tak jenom jsem tam jako... jenom tak prostě si chtěl zkusit, jak to funguje, ta komunita, ta funkce tam. Tak jsem tak jako žádné konkrétní plány s tím nemám, jsem to založil, zatím je tam nějakých 140-150 lidí, jako když tam budete chodit a budete tam se tam bavit, jako rozhodně to není games.cz, nic oficiálního, je to prostě herní komunita, můžete se tam přijít. Nevyjadřuje to stanovisko redakce. Ne. Tak, a teď ten Stefano, který ti děkuje za článek o Commandos, vylepšil si jeho den. Jo, nemám a ptá se, jestli bude video recenze na Hitman Absolution, to jsem teda už vlastně řekl, že bude. Teď ji dodělávám a za druhé, mohl by Petr sepsat, ne, popsat své dojmy z The Banner Saga. To asi tak nestihnu. To bylo jedním citoslovcem. Jako nestihnu to tady tak rychle. Zatím je to fakt v zásadě jednoduchá věc. Souboj, bojuješ proti někomu jinému v onlineu, ale jednak ta hra prostě kouzelně vypadá a jednak už ty souboje samotný jsou zábavný. Je to prostě, tenhle styl tahovek mě baví, že jo, na tý ohraničený šachovnici. Jako dám si třeba jeden, dva mače denně a baví mě to, ale třeba říct, že takhle si dám jeden až dva mače denně i s Korábí českou. Která, jejíž vývoj, ale dlouho se o ní nemluvilo, a už to vyšlo, ale... Tak protože ne, oni začali vyvíjet nový projekt, že jo, Vladimíra France na hra. Ale s klukama jsem nedávno mluvil, když jsme se ožrali po lupě právě s Jakubem a s Vojtou a pracuje se na tom a jako pořád to vypadá pěkně ta hra, takže
můžete, no. Betu, můžete hrát ostatně taky. A když by, teda ten, když by to ten Franc nevyhrál u nás, tak bude prezidentem Korábie aspoň. Ne? Tak bez pochyby, tam podle něho, seděl, bez pochyby podle něj udělej ultimátní kartičku, že jo. To jsou ultimátní koráb. Koráb Franc. USS Vladimír Franc. Ty. Tak, Mr. Twister, párkrát jste zmiňovali Games aplikaci pro i zařízení. Plánujete ji i pro jiné platformy? Když bude příležitost, tak samozřejmě ano, ale zatím to není jako v pipelineu. Tak. Není to v potrubí. Pipeline, jo? Mario to tam nedošťouk ještě zatím. Ale když na Games přijde, to že jo? Zasekla se tam žalova. Zasekla se tam čtyřikrát. Jako? Se nemůžu dohodnout. Tam se zobrazí ta mobilní verze, ne? Máte tam mobilní verzi, která je zatím, která je v podstatě stejná jako ta aplikačka, že jo? Tak, Gadrun se pro změnu ptá, jestli plánujeme někdo z nás ještě dneska vyrazit na půlnoční premiéru Hobita. Já tam jdu, no, já mám lístky do IMAXu a už se těším. Ty jdeš, Blix a Martin mě jako lákal, těsně před podcastem volal, že na Zličíně ještě mají volné lístky. Ještě jsou volné lístky? Na Zličíně. Na 2D verzi, na Zličíně. A lákal mě a jdu, já jako... Jsme původně byli dohodnutí ještě s Karlem, že jako půjdeme ve trojici. Že to byl takový zajímavý experiment, protože Karel by hodně hláškoval a Martin taky, abych se tím bavil a případně bych se pak vyspal, ale... A to 2D, to je s dubbingem, že jo? To je s dubbingem, ne. To toho nebo prostě není. Půjdeš do Orange. Já nevím. No každopádně nemám na to čas, takže nejdu a hlavně nemám náladu na Hobita, teda upřímně řečeno. Já jsem si ten film totiž tak nějak dokázal zhnusit ještě než jsem ho viděl. Ale a s tím já nemám, od té doby jsem viděl Návrat krále vůbec problémy. konečně něco. Já bych to docela rád viděl, protože mě zajímá ta technologie. Jsou tam ty momenty, kdy to funguje skvěle, a jsou tam ty momenty, kdy to funguje strašně. 48 frameů. 48 frameů a prostě ty... No, prej to vypadá hodně televizně. No, jako, že je tam těch pár cen, kdy to je boží, a já stejnou zkušenost mám prostě z Avatara nebo z Prometea, že se mi fakt líbilo, jak ta technologie a hrozně... A teď teda, ale tam to bylo jenom klasický 3D, to, dobře udělaný, že jo, jasně. Takže mě by to zajímalo po té technologické stránce, ale já jsem strašně vystřízlil z toho, že mě se líbilo první filmový Pán prstenů a pak to šlo úplně nějak do háje a zpětně už se mi vlastně celý ten Jacksonův přístup mi přijde jako strašně marnej. Hele, já s tím zase takový problém nemám, ale nejsem jako úplně fanda. Nicméně půjdu na to, chci to vidět ze zvědavosti, ale není to tak, že bych se na ten film těšil. Třeba na Argo mě nahypoval drda a na to jsem šel a odešel jsem jako stejně nahypovaný, jako jsem tam přišel. Jako, že to jsi myslel, to bude o Argonautech. A teď je to, ne, a teď je to přesně naopak. Jako, myslím, že tam půjdu jako z nula očekáváním a z nula dojmem jako i odejdu. Protože to bude zřejmě dokonalý film. Rozhodně, Pavle. A když už tady někdo, už já bych... Takže to jako skončili. Ne, někdo tady ještě píše, tady kdo viděl animovanýho Hobita, že jo? No. Ten byl dobrý, to jsem neviděl. To ani nevím, že byla, myslím, že byl jenom první... od Bakšiho byl jenom první jako společenstvo Akus. Ne, Hobbit. Hobbit byl taky. Hobbit, no. Já znám kreslenýho Hobbita jenom od Chalamuna a ten je roztomlý. Tak, Artikles, co vy a Minecraft, hráli jste, líbilo se? Minecraft, hráli jste? Minecraft? Minecraft? To je můj, promiň! Minewaltercraft? Hele, to není úplně jako... titul pro mě, takže... Jsem teď slyšel, že se nám dá hrát Minesweeper v Minecraftu. Tam se dělal spousta věcí. Zkoušel jsem zrovna, když jsem byl na venkově, a pak jsem si řekl, hele, ty reální slepice zkoušela, jsou... Zkoušela, plakala, nezvládla. Ne, Minecraft. Jo. Ty reální zvířata jsou lepší než ty kostkovaný, jako v Minecraftu. Takže jsem ješel na krmit, že? Morava pixelovatá, jo. Tam běhal s krumpáčem a s lopatou a zařezával si kopce. Ty to můžeš dosvědčit, ty jsi tam konec konců jako byl. Vyvolávej ty vzpomínky. Ale já jsem z Minecraftu viděl, mě stačilo vidět z toho jedno YouTube video svýho času, kdy bylo, jak si postavit krb v Minecraftu. Nejlepší YouTube video, jako jedno z nejlepších videí, co znám. To mi bohatě stačilo. Rád bych to někdy třeba i vyzkoušel, ale nebylo čas. Já se zvědavosti jsem se podíval na nějaký velmi hodně tisícově sledovaný trolling ve hře jakoby dvou hráčů jako na sebe, jo? Že si tam prostě dělali sviňárny. A takovou píčovinu jsem v životě neviděl, ale chápeš to? Bořit domečky a to je prostě... dělat z cihel jako neprokutatelnou rudu, nebo co to bylo. Tyhle. Tak to na tom právě to super, že můžeš jako trolovat, nebo můžeš budovat, nebo já nevím, co tam... Jo, to asi jo, jako v pohodě. Tak, poslední dvě otázky. První je od
Spidey boje. Viděl jsem, že byli na GDSku Pavel a Petr, jak se vám tam líbilo. Byl to můj první ročník, píše tady s Pavoučí chlapec a už teď vím, že není poslední. Jo, líbilo, bylo to moc pěkně, dokonce i zorganizovaný, super. Což překvapilo, řečníci to, co říkali, tak to dávalo hlavu a patu. Já jsem nestihl všechno, jako Petr, který to tam prostě jako odseděl chudák, dokud jsem ho nezachránil večer. A ty přednášky, které jsem viděl, tak se mi líbily, byly tam i cizojazyčné přednášky a nejvíc by nám asi o tom mohl říct náš režisér tady toho Fight Clubu, protože ten jediný, to pro vás všechno natáčel. Který to viděl úplně všechno. Všechno to viděl, takže... A teď se tváří, jako že neví, o čem mluvíme. Jo, teď se tváří, že umřel, takže... Tak to bude... radši rychle přečtu poslední otázku, která mi tady zbyla. Vidím, na chatu je tam skáču další, ale prostě náš čas není nafukovací a hlavně dobrý, čas teda. Tady pana režisera není nafukovací. Nicméně Ringman.cz se ptá, Petr zmiňoval Metacritic, vaše hodnocení tam musíte přidávat sami, jestli jo, jak často to děláte a kdo vám to překládá? Nepřidáváme, posíláme e-mailem tomu člověku, který Metacritic spolu založil a pořád tam ty hodnocení, každý jednotlivý hodnocení od každého jednotlivého média, tam ten člověk vkládá ručně. My posíláme mu to přeložený v podstatě chvilku potom, co nejdřív, co ta recenze vyjde, tak přeložíme verdikt a šoupneme mu to a on si ho třeba ještě trošku, jako protože nejsme úplně rodí angličtináři, poupraví a šoupne ho tam do dne, do dvou, jak to stihne. Tak. Děkuji, Lukáši. Tím skončily otázky, jak z mailu, tak z chatu. A je tady soutěž. Minule jsme se vás ptali, co dělali v Endless Forest Pavel a Lukáš. Mohli jste vyhrát Far Cry 3 mikinu a Far Cry 3 pro PCčko a pak ještě klíč na Dota 2, byly vlastně dvě výhry. Takže ještě jednou, nebo to uděláme to takhle interaktivně. Lukáši, co dělal v Endless Forest Pavel? Ty mizero. A Lukáš se drbal o strom. No, tak no to jsem čekal na demonstraci. Právě že ne, já jsem jako ne, rozhodl jsem se, že nebudu hrát tuhle blbou hru. Správně odpověděl Rostě Pech, ten vyhrává Far Cry 3 mikinu a Far Cry 3 pro PCčko a Vojta Vítek Vondráček vyhrává klíč na tu Dotu 2, gratulujeme. A nová cena bude o Petře... Tam je napsaný. Miner, jo, takhle, jo, jasně. Já si myslím, že to nevíš. Promiň, já jsem to nepochopil zas, no. Nová soutěž bude o digitální kopii Miner Wars 2081. Což je vlastně po té, co v metru 2043 se všechno rozbije, že jo, lidi musí utíct do vesmíru. A koně na Mars. Tam to je návaznost, no. Těch lidi, asteroidech. Přesně tak. Kopat. A tady tuhle tu hru, tenhle ten kód vyhraje ten, který správně odpoví na otázku, jakou hru by vám doporučil k Vánocům Madame Homola. Je to velmi jednoduchá otázka, aspoň doufám. Ty si dá Lukáš nevystřihne. Ne. Takhle pěkný doporučení nemůžu vystřihnout. Nebo nezamutuje. A ten, kdo teda správně odpoví na tuhle otázku, tak má šanci být vylosován Petrem Poláčkem a vyhrát tady kód k Miner Wars 2081. Ještě si potřeba dodat, že ty odpovědi posílejte jako obvykle na ten e-mail. A prosím vás, @games.cz. A prosím vás, dávejte tam adresu. Na to se někdo ptal teďka v diskuzi, tak můžeš rovnou odpovědět, že ano, automaticky adresu, prosím vás. A číslo účtu a PIN. No, ne, to nemusíte. Jako, no, to nemusíte, pokud jste chudý. Když tak Lukášu, číslo účtu a PIN. Jestli jste chudý, tak taky. Chudý adresu a normální jméno automaticky, jako e-mail bez, ideálně bez předmětu a jenom z odpovědí je fakt super věc. Yeah. No a to by bylo pro Fight Club 108 všechno. Tady se pěkně rozloučíme s našimi teď diváky a brzy už jenom posluchači nebo diváky, co se dívají na záznamu. Loučí se Peťa Poláčku. Nažďár. Adam Homolu. Ahoj. Pavel Dobrovský. A samozřejmě ještě nikam neodcházejte, protože Lukáš Grigar se s vámi rozloučí 108. pravidlem klubu rváčů, které zní... Pes, který štěká, je v klimatizaci. Pes, který štěká, je Julka. Yeah.